tehdy k Ježíši služby budoucnu nejen z nás jistě vyhledá. Absolventi oboru asistentního technika se uplatní nejen ve stomatologických laboratořích, ale i v klasické chirurgii, ortodonci při práci ve výzkumných ústavech. Díky jejich zručnosti a trpělivosti budou jejich profesionální výrobky zdobit naše ústa a přispívat k vytvoření krásnou stěnu. Toť obor asistentního technika. Tuto chvíli velký potesk, ale samozřejmě a já bych rád přivítal na pódiu paní třídní učitelku magistru Hanu Chalupnou. Třídní voliči je Nikola Sokolová a Monika Maněnová.
Tak na kolena, paní učitelko. Dále Jirka Havalová a Oskar Kancová. Thank you.
děláš? Já jsem pustil. Prosím nás, omluvte jí. Dobrý večer, dámy a pánové, profesoři a profesorky, studenti a studentky, synové a dcery, babičky a dědečkové. Dnes jsme se, kde jste šli. Zapomněl jsi mnoučata a vnučky. Ty si teď si nepamatuješ? Čtí ho. Nevím, puntičkářka. Dnes jsme se zde sešli, abychom si to užili. Dnes je totiž co? Maturitě! Maturitní ples, což je co? Nuda. Což je vyvrcholení celé plesové sezóny. Událost, na níž jsme se všichni těšili. Je to jako včera, co se z nás tady středoškoláci. Měli jsme to štěstí a dostali se na střední zdravotnickou školu a vyšší odbornou školu zdravotnickou v Karlových Varech. Již záhy jsme poznali, že cesta za poznání a vědomostmi není snadná. Často jsme měli a někdy ještě máme pocit, že se na nás vše valí, že naděje do nás vložené přijdou vníveč a že úspěšné zakončení středoškolského studia je pro nás nedosažitelná meta. Víme, že často nedáváme studium, kolik se zaslouží, že naše docházka má stále ještě ty nějaké rezervy a že jsme naši třídní profesorce připravili vědu těžkou chvíli. Nesmíme zapomenout na naše rodiče, neboť oni jsou těmi, kteří za námi vždy pevně a odhodlaně stáli, kteří pro nás měli vždy pochopit i radu, kteří s námi cítili. Vám všem bychom chtěli vyjádřit náš upřímný obdiv a uznání za to, že jste to s námi, ale i s vámi ve zdraví přežili. Vydržte s námi až do konce, držte nám palce a vězte, že už těžké složené maturitní zkoušky bude naším největším díkem pro vás. Děkujeme a teď jsme si chtěli pozvat na pódium naši přední učitelku. Hanu Chalupnou. Nikoho nezáří! Nikoho nezáří, nebo podívat, že je tak rád, že nás vyřík, co září všechny. Teď vám předám ten dárek. Ale pod jednou podmínku. Nekecej. Ten dárek, který před náma rozbalíte. Že by další krabice? No ano! Sedm trpaslíků. Sedm trpaslíků. Ale není, bohužel. Ještě to paní Štěpa. Pančelka. Děkuju, je to moc.
Je vám 16 a dnes už neslyšíte, jak tenkrát zněl starý song. We're gonna make it.
No Míšo, to je zkazila. To světlo je Thank you.
Let's smile and be alone.
toto ekocentrické smíšení podrobili zkoušce.
byli lidé zdarů z maturita. A proto jsme zvolili toto pořádu Mostařsku, abyste měli opravdu velký štěstí. Takže velký potlesk. Naše mužka je zlatá, a to je štěstí. Wow. Nádhera. Poděkovali choreografce z ústředa.